ukončí završí nástup k dveřece zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Křižíkova. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Florence, přestup na linku C.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Thank you.
Zavřete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Okay.
Thank you.